Takže, vítejte u nového videa, jo? Jakože videa. No, každopádně dneska se s vámi chci strašně moc podělit do takovou sračku, která se mi dneska stala, jo? Prostě může se zastát úplně každému, aj tobě, vole, tobě, aj vole, já nevím komu, aj mimozemšťanovi by se to možná mohlo stát, pokud má mimozemšťan krev, která mu obíhá tělem. Jo, protože když někdo nemá krev, tak to, co se stalo mně, prostě se ti nemůže stát, jo. No. Třeba mravencovi by se to nemohlo stát. Nebo takovému nosorožcovi, nebo slonovi. No, mám sračky, takže jdeme na to. Málem mi dneska ty vole snad aj odumřela ruka, protože víte, co se stalo. Mávám tady kreditkou, no, to o tom budu mluvit potom. No, takže. Ležel jsem tady, vy to nevidíte, já vám to můžu ukázat, jo. Tady jsem ležel na tom gauči, jsou tam flašky, no pardon, ten bordel ukazovat nebudu, mám tam flašky, protože mám žízeň, že jo, piju 7 litrů denně, ty vole, no. No, každopádně, ležel jsem tam dneska, dopoledne nebo odpoledne, to je jedno, a probudím se a ležím si na pravé ruce, jo, ležím si normálně, takto si ležím na celé pravé ruce, a já, vole, s ní chci pohnout, já s tou rukou chci pohnout, ne nějak. A ono to nejde prostě, vole. Prostě ležím na té ruce, takhle, jo, jakože na břiše. A skoro na boku, jako a na břiše. A ležím na ní, ne, vole, já se probudím. A najednou, jakože, já se chci otočit, vole, ono to nejde. Já jsem se tam byl jak nějaký zasraný lachtan, vole. Nějaký pojebaný lachtan, jsem se tam válel. Jsem tam úplně jakože tak, a spadl jsem tam na zem, vole, spadl jsem na zem, protože jsem debil, vole, a nemohl jsem počkat, až mi prostě ta ruka trošičku té krve mi tam naběhne, ať s ní můžu hýbat. Každopádně, ty vole, bylo strašné. To nenávidím, když se mi stane, a nebo, víte co, nechápu, já nechápu, když mi prostě noha odumře, prostě na chvilku mi fakt odumře noha, nebo já nechápu, co to je, ale já prostě někdy občas se probudím, prostě a nemám v té noze snad žádnou krev, nebo já nevím. Ale prostě když s tou nohou hýbám, tak si připadám, jak kdybych tam měl ty vole morfium, nebo já nevím, jaké hovno, abych to necítil, prostě tu nohu necítím vůbec, že ji mám. To vůbec nechápu, tyjo. Stává se vám to někdy? Stává se vám to někdy? Napište do komentářů, jestli se vám někdy stává, jestli vám někdy jen tak, prostě ze srandy vám odumře noha, vole, odumře noha, proč ne, že? Mně se to stává občas. Jako ne moc často, ale občas. Teď odepíšu. Já mám 300 úhozů za minutu, což znamená 300 písmen za minutu, což znamená klidně aj čárky, háčky, všechno cokoliv. Takže 300 úhozů za minutu, to znamená, že píšu rychle, takže to je úplně jedno. No, každopádně. Druhá taková sračka, která se mi dneska stala. Era. Já za mě se to trošičku obráceně, no nevadí. Tomáš Křížan. Přišla mi kreditka, jo? A jak můžete vidět, no tak ona tak počká, já vám můžu ukázat toto. Prostě ta kreditka vypadá luxusně, tam je taková síť, jakože já jsem Spider-Man, vole, nějaký, asi si mysleli, že jsem nějaký Spider-Man, nějaký superhrdina, tak mi dali prostě síť na tu kreditku. A jako vypadá to pěkně, vypadá to dost pěkně, no tak nejrychle jenom kážu, dobré. Tak, no. Každopádně. O víkendu přijede přítelkyně, takže nebudu žádné videa. Nebudu žádné vlogy, no. I když. Možná, že bych něco mohl zkusit nahrát. Možná něco splaším. Možná něco potají nahraju. Nemyslím žádný sex nebo něco takového, prostě normální vlog, jo, abyste si nemysleli. Takže prostě nějaké normální video o přítelkyni, protože je to krásná holka, tak proč ne, že jo? No, krásná, ale prostě úžasná, jako... co ještě by nebyla, ty vole, když je moje, že jo? No, prostě je úžasná, no, takže smůla pro všechny ostatní. No, každopádně ještě si mluvil o PSVitě. PSVitu už nemám. Tu vám řeknu na rovinu, už ji nemám, protože už mě přestala bavit.
už mě přestala bavit, tak jsem mi prodala, protože jsem potřeboval peněz a už mě prostě nebavila. Takže jsem mi prodal. Takže sorry. Už ji nebudu nahrávat. PSPčko sice mám, ale moc se mi do něho nechce. Jako, no, ale možná, že někdy natočím ještě něco. Nějaká PSP hra, vole, nevím, třeba Šuda Lulda, vole, je dvojka třeba, nebo cokoliv jiného. No. Poslední téma, které chci probrat. Hraní se mnou na PlayStation Network. Jakože kdekoliv. PlayStation Vita, vole, PS4, PS3, vole, PS2, PS1, nebo PS Vita. Tu už nemám sice. PS1 taky už nemám. PS2 mám. Ale tam se mi nechce připojovat kabel. A PS3 taky nemám. Možná, že bych si ji někdy koupil, protože ona je celkem dobrá. Ona má celkem dobré hry, jako některé. Třeba Battlefield 3, no. No, každopádně. Hraní se mnou na PlayStation Network asi moc nebude dobré na PlayStation 4, protože já většinou, když jdu hrát, tak buď jdu nahrávat, anebo chci mít klídek, jo, pohodičku, nechci s nikým volat, nechci žádné sluchátko mít v uších, a vždycky si to pustím na plné peckando, vždycky si tady pustím Battlefield 1, nebo kolika hodin? 6.22? No. Vždycky se tady pustím prostě Battlefieldničku, protože mě se líbí strašně, když mám naplné pecky, naplné koule Battlefieldničku. Víte proč? Protože ta atmosféra, vole, v té hře, to je něco prostě, nevím. Prostě stejně, Battlefield 3, Battlefield 4 a Battlefield 1, to jsou pro mě nejlepší díly prostě ze všech. Battlefield Hardline, to byla sračka. To byla pro mě prostě sračka. Sorry, komu se líbí Battlefield Hardline prostě, ale mně se Battlefield Hardline nelíbí ani za hovno. Ani za třeba sloní hovno. Věděli jste, že sloní hovno má okolo 10 kilo. 5 až 10 kilo klidně. To je prostě, ty vole. To je randál, vole. Viděl jsem prostě sloní hovno v jedné zoo. Prostě tam měli vystavené sloní hovno. Jo, prostě, proč ne, že jo? Aby jsme věděli, jak velké to hoveno může ten slon udělat, takže si nemáme pořizovat asi slona někde, kde máme malý výběh, jo? Protože by nám tam zasral celý výběh, no. Takže asi tak nějak, asi něco takového chtěli naznačit tím, no. No, to je jedno. Každopádně, já se s vámi teda pro toto video rozloučím. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za každý palec nahoru. Minule jste dali ty vole 10 palců nahoru, to jsem já byl úplně v prdeli jsem z toho byl, ale jsem rád za to, jsem strašně rád za to, jako proč ne, že bychom zkusili teď tokrát 15 lajků, 15 lajků nedáte, protože to je už na vás asi moc, ale tak možná dáte i 15, takže pokud dáte 15, tak budu rád jak hajzl, co točmajzl, vole, tak jo. Už to málo přes 8 minut, ty vole, zase čumíte na můj ksicht tak dlouho. A já se s vámi teda loučím, pokud se vám tohle video líbilo, dejte ten like. 15, jo? 15. Takže, mějte se luxusně, úžasně, nejlíp, úplně ultra super. A prostě nejlíp. Takže, zdárek, vole, svině z rýže.